Konova, to je váš taky? Krásně to bylo. To byla výstava tohleto. Já jsem ukázal kolikrát asi Francovi. Nedejkej, že to radši kráš. No jo. Ale tak dětem je to skvělý. Je fakt, že to nám povedlo, že jako... Teď už máš vědět. Teď už akorát to uběhnu. Ale ta tabla. Jo, jo. Spánička je to.